pověsti o boji s Tatary pocházel údajně z rodu Štemberků. Štemberkové jsou prastarým českým rodem, který se vynořil z hlubin dávnověku již ve 12. století. Nejstarším zaznamenaným předkem byl Diviš. Jeho následovníci pak vystavěli ve 13. století hrad, který nazvali Šternberk. Pravděpodobně podle erbovního znamení, které užívali, to jest hvězdy. Ten německý název podléhal takové dobové módě nazývat ty nově postavené hrady německými jmény. Je to něco podobného, jako když dnes se každá druhá firma jmenuje anglicky.